Ahoj kamarádi, tady Olda, Berkovi na kolech. A tohle je asi poslední video z cesty, co děláme. Hnedka vysvětlení proč. A my to vemu na sebe za Olíka, když se podíváte, co to má za parádu. Asi 3 dny zpátky nám spadnul z prolejsky na hřišti. Jak jsme tomu nevěnovali moc pozornosti a včera upadl na hřišti znova, v noci se nám budil, takže ráno jsme museli doktorovi a Olík má zlomenou klíční kost, no, takže to asi nebudeme teďka s ním riskovat dál, tahat ho cestou necestou a nechat ho spát krouceního v kruzru a žijeme si tady poslední 2 dny a pak další cesta už bude jenom vlakem, no. Se ho nedá nic dělat, ty takovýhle věci se stávají. Myslím si, že jsme toho zvládli celkem dost. Sice včera jsme se bavili o tom, že půlka ještě by měla být před náma, ale zbyde nám zase týden volna k dobru a ten si užijeme jinak. Takže tak. Ještě asi něco natočíme, ale s celám ze už se asi nehneme. No. Zítra to vidím na další den vody, předpověď je super, možná vám kluky na koupaliště nějaký hřiště dáme a pak už vlakem do Lince, tím to padá. Tak se zatím mějte, ahoj.